Eu digo, bora, raqueta, tá aí, irta, é que se desse molho, se não, os nas ouvirá, tá que tu bora, jak na Aura City. Čiže vlastne vám to, že pak nemáte šumivý zvuk, jako mám teď já při Camtasii, protože z ní natáčím. A ukážeme si, jak vlastně stáhnout a jak zabránit tomu šumu, co tam je. Takže, to jenom si internetový prohlížeč. Oh, god damn it. Fuck, hned první fail. Audacity download tady kliknete. A hned tady máte for Windows, na to kliknete. A teď tady vlastně kliknete, jestli chcete instalér nebo zipa. Bych doporučil instalér, takže na to kliknete a postupujete podle. Ok, a když si to stáhneme, tak sakra, já jsem si to ani nepřipravil. Big fail, takže samozřejmě otevřeme počítač. A teď to musím najít, já přesně teď nevím, kde to mám. Já bych to nemusel stahovat, to by mě asi jeplo. 25 MB, tak to je špatné, to je velice špatné. No co, program files tady to mám. A tady by to je, když mělo být jasně tady Audacity. Tak a kurník. A po nainstalování bude mě to tady deprimovat dlouho. Hoď se tam. Ale prosím, já ti to dlouho netrvá, jo, pokračovat, tak. Co to jsou big faily, to je big fail, jako svině. No, pokračovat. Já opravdu nesnaším Windows, vy se tady můžete vidět, že mám lištu z Windows 8, jsem to tak nějak zkoušel. Ale už by to tam mohlo být. Jasně, je to úplně jednoduché, jak lidi říkají, ty jo, že prostě neví a to. Přitom to je tak jednoduché. Po nainstalování ten program vypadá tak, jak tady mám já pozadí, to znamená, že to vypadá takto. Tak. Otevřeme dvojklikem nebo pravým tlačítkem. Dochází mi trpělivost, aby vám řekl pravdu. Takže znova. Samozřejmě to přestalo pracovat, jestli tady dnes taky přestane pracovat, jako až to tady zase to. Tak já se fakt zblázním. Sakra, hoď to zpátky sem. No, pokračovat, hej, opravdu omlouvám se vám lidi, ale nevím, co to způsobilo. Ach jo. To je špatné, to je špatný, to je velice špatný, tak. A jestli to nepůjde otevřít ani teď, tak normálně já fakt nevím, co udělám. Otevři se. Já mám fakt strach, že si stojí to neotevře, to bude big fail. A budu to muset stahovat znova. Ej, ale jako mohlo by se to otevřít, si myslím. Jo. Okidoki, je to vlastně freeware. Takže tady máme tady tohle z toho, od tady tohle z toho, tady toho si vůbec nevšímejte. Nazývá jenom tady tyhle si tlačítka, takže tady tohle z toho, tímhle začínáme natáčet. A jak tady můžete vidět, takže na to kliknu. A už prostě natáčím a vidíte, tady se mi to. Pak to prostě zastavím a pak si to pustím. A slyšeli jste tam ten šum, ale my tady šum přece nechceme, takže to natočíme znova a teď musíme chvilku počkat,
Jo, ty zase můžeme mluvit. A vidíte, a vlastně takhle, a ty koukejte. Ty tyhle koukejte, ty si označíme tady tu část. Ty dáme efekty. Kurniš, kurně. Odstranění šumu. Get noise file. Ty to označíte celý. Dáte znova efekty a dáte odstranění šumu. Dáte OK. A máte to, tady z toho můžete hezky odstřihnout. Takže si to vlastně označíte podržením levého tlačítka myši a přejedete. A stisknete backspace, což je vlastně takový to tlačítko na enter, taková ta šipečka doleva. A teď si to pustíte. A je to vlastně odstranění šumu, takže to by pro dnešek bylo všechno a loučí se s vámi. Ano. Já se s vámi loučím a loučí se s vámi Jirt. Pokud vám to pomohlo, tak dejte like. Pokud ne, tak napište, jak vám to nepomohlo, jako jste udělali chybu, nebo jako jestli vám to nejde a tak, takže ahoj.